A ono se to jmenuje jinak, se jmenuje Holy Hatchery. What the fuck, to co tady je za bránu? Co je? Padá někdo vůbec? Jo, padá. Oh my god. Ok, dej mi zákačku. What? What the fuck, to co je? To jak se ovládá? To je dobrý jak svině, já se tady můžu takhle hýbat. Akorát tady zvuk úplně na hovno. Tady to je jebaný zvuk, potřebuji shieldy. Proč tady nejsou shieldy, kámo? What the fuck? Nemůžu stavět. Nemůžu stavět ve vzduchu. To co je? O, u něho všechno, o můj bože, dej mi. A po kom střílel, kámo? Ten týpek po někom střílel, nevím po kom. A tady se dá prostě stavět ve vzduchu. Oh shit. Co je, kámo? Cítně. Nice. On ho zabil taky. Tady ještě někdo někde. Tam se jí byl úplně na hovno v tý... Tam je. Nice. Ok, dobrý, to je všechno. Kámo, tady se jí be... To je úplně divný fight, tady to prostě neslyšíš, ty kokos. Ok, railgun, nice. Takže by tady někde měl být nějaký nový item. Tak by někde měl být nový item, nebo někde. Ona se může normálně volně padnout v publiku. A ten když seberu, tak se buď můžu vycraftit nějakou zbraň, anebo můžu hodit a to vytvoří tady to pole. Gravitační. A nevím, jak těžký ho je najít. Tady to mi bez tak úplně nejvíc. Rare, ty kokos, a já tady budu hledat půl hodiny a nenajdu ho. Já nevím, kde padá, jestli jako padá někde z určitých věcí. A nebo prostě najít kdekoliv, nebo jenom pohledku, nebo jenom cesta. Okej, okay. Stýla mi by mohla padnout teoreticky, ne? Ten je tam. Snad. Dobrý, mám matro, mám všechno. Pacan. Aha, se vrací, čekaj mě, okej. Okay. Řeknu, že se vrátím, šéfa, ne? Ne, prosím, není šéfa, hlavně prosím. Moc ne, on ho prosím musí zničit, kámo. Ježiš, dobrý, přinesl mi další. Jde, na to bude, bude určitě mít. Okay, nice. Okay, moc jsem ho, super. Okay, měl to? Taky to neměl. No to ne. Tak to kde mám najít? Já to musím najít, předpokud, že to někdo bude mít, protože to se asi dají krafit kámo zbraně. Protože z toho můžeš vycraftit zbraň nebo se hodit pod pole, takže podle mě, když se někdo najde, jak to prostě instantně použije. A tady je další týpek. What? Tady je raketomet? Můžeš mi říct, kam ten týpek jako zmiznul?
Prostě borec pode mnou jenom není, je beti. Kamo, prosím. Kamo, může někdo už umřít. Fakt moc prosím, někdo. Díky, měl to? Neměl, co? Já jsem tady má raketa, má prostě. Kamo, stačí, prosím. Čau. Odevzej ten raketové, prosím tě, jsi s ním nebezpečný. Co ten robí, kámo, uteč, prosím tě, no. A pořád to nikdo nemá, pořád to nikdo nemá, ach jo. Prostě nenajdu tuhle hru, ty vole. Extrém. A dost. Ty seš cringe jak svině. Já to legit nebudu, ale pítka. Kámo, je to public, můžeš se prosím zpamatovat? Baví ho to, mě třeba snipit na 1000 metrů. On je nepušne. On je vyloženě dal za 170 a nepušuje mě. Dobrý, já na něho pedu. Ty kundo, ty jdeš. Ježiš, ty seš fully cringe, ale... A letím, pojď sem, ty mrtko. Vzdej to, nehraj. Už nehraj, seš dead, kámo. Kámo, tobě normálně jebe. Co to je za hráče, ty kokos? Ještě, že ten railgun odstranil, kámo, co mi to prostě ta lopata s ním dá. Ještě, že to není ta arena. Ježiš. Ne, ty já jsem jí nebudeš. Trickshot s railgunem. A já si vezmu... já si ještě vezmu snipu. Takhle. Náhradní. Tak můžu dát někomu nouskou. O, tady je týpek, pardon. O, okej. Klidni to ten magore, co to je za věc? What? Dobrý zázubolku na chvilku. Tak se po ním vrátím hned. Je tady vlastně ten granátomet. Jak do té arény, jak úplně zapomínám, co je v té hře. Ne. Jsem zapomněl úplně, že veře granátomet, co mě markuje skrz zdi. V tom, že hrou arény non-stop. A jakože, jak ty plánuješ teď hrát? Tam jsem venku, můžeš jít ven. Co tam chce robit v tom baráku? Ještě degeš. Prosím. Oh my god, škoda, jsem odpadl, tam je ta věc. Protože tak ta věc nemůže ani padnout, kamo. Z čestek, já tady otvírám každou čestku, modlím se, aby mě to padlo, no to nemůže padnout. Kamo, můžeš prosím tě vylez s tím granátometem? Jo, děkuju. Tak to zase zalezl, jo. Jsi nahej, dvě pse na to, kámo. Vážně mi toto budeš dělat, že jsi nahej. Šéf. No tak sám nerob, ale... Co ti jebe?
Stoj, prosím. Kámo, víš, že mě to nebaví, když ho hrobí, nech toho. Okej. Okay. Jako já jsem jí 1v1 a stejně jsem nenašel tu věc, ale. Tak ho neskoupnu, no. Tak ho neskoupnu. Kam ale zajímalo by mě, jestli takhle, jak se udělal teďka to holy speciální, tak se bude to. Tak se bude dělat speciální každá lokace. To by mě rád zajímalo, actually. Ale nevím, jak to bude dobrý v arenách, no. V publikách to bude zajímavý, ale v arenách to úplně moc good podle mě jakoby nebude. Jo, by the way, tu věc, co jsem hledal celou hru, je tohle. Tady tahleta alien věc, kterou buď takhle můžete hodit a udělat toto pole, co je teda v tom houli, jestli to chápu, nebo minimálně tak vypadá, ale ne moc velký asi. Jo, aha, tak docela, aha, tak úplně velký jak v tom houli. What the fuck. Takže buď si můžete udělat tohle, anebo si to takhle můžete vycraftit, nebo si z toho můžete něco vycraftit. Buď si z toho můžete vycraftit plus rifle, tohle, anebo tohle. Tady ta alien. Nights, nevím co to je, nějaký malinký robůci, nevím. To jsem celou hru hledal, ale nevím kde to vzít.